Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Starbound. Je to, dalo by se říct, možná už nový hit. Nový hit ve stylu Terrarie, Minecraftu a v podstatě i Don't Starve. Ocitnete se na nějakém místě, v tomhle případě na planetě. A máte za úkol, tak nějak přežít a postavit si něco, ukraftit věci a tak dále, a tak dále. Je to prostě klasika, kdo hrál Terraris, Minecraft nebo zmíněný Don't Starve, tak jistě ví, jak to chodí. Ovšem, Starbound má pár takových drobností, takových detailů, kterými se odlišuje od své konkurence. A my si založíme novou hru. Vidíte, mám tady už jednu postavu se jménem Sexbot. Je to totiž robot, nebo spíš robotka, sexbotka. Už jsem měl jednu postavu, jenže teďka nějak vyšel patch novej a ta postava mi zmizela. Takže jestli se to všechno vydesetovalo, zřejmě jo, protože změnili hodně věcí. A tak se to nejspíš nějakým způsobem resetlo a takže jsem začal od začátku, což zase není na škodu, aspoň jsem si to prošel znova ten začátek. Vytvoříme si novou postavu, tahle hra je ještě v beta fázi, myslím, že už to není alfa, už je to beta, jo. A tak proto dochází ještě k hodně velkým změnám a není tak radno považovat tuto hru za hotovou. Máme na výběr z 6 ras, tu klasický člověk, pak asi jakýsi pták, avian, vopičák, apex, kytka floran, třívokej mimozemšťan, hilotls a roboti. Když si všimnete, tak všech 5 ras tady, nebo 5 ras má. A čtyři vlastně. Čtyři rasy mají klasické označení, jak známe, muž, žena. Kytky mají modrou růži a červenou růži a roboti mají. A tohle to mě baví. To je skvělý. Tak, my si zahrajeme, za co si zahrajeme? No mám takový pocit, že zatím v těchto rasách není žádný, nebo v druzích, jak je tady popsáno druhy, tak není žádný rozdíl, tedy ničím se neodlišují. I za robota musíte jíst a je vám zima a tak dále, tak dále. My si asi vezmeme člověka, vezmeme si aj úzkýho, to je frajer tohle, to je frajer, trošku si to upravíme ještě. Už si tady skin color, tak barva kůže mi sedí, to nechci měnit. Barva vlasů to taky. Tričko, dáme si něco, tohle co to je. Taková kožená nějaká bunda, ne, černá. Kalhoty, džíny necháme, boty taky v podě. Osobnost, jo, tady ten postoj. Je machr, tady, co se to děje? To nevím. To je jaký sralbotka, anebo tančí Charleston, to nevím. On je malý týpek, aj, vezme si frajera. A barva jinak nám sedí. Jo, tady vlasy. A ještě, jaký afro. co třeba. A tohle vypadá dobře. Ona to totiž vypadá jako Doctor Who. A počkat, můžu si vybrat. Nemůžu si vybrat. Chtěl jsem, jestli tady náhodou není nějaký sako s kravatou, ale není. Ono si tam pak můžete udělat spoustu oblečení, ale účes si necháme. Ten si bude potom hodit v případě, že si budeme chtít udělat Doctora Who. Tak jo, a bude se to jmenovat. Budeme se jmenovat, jak samozřejmě, tak asi Doktor Z, že? Doktor Z a dáme oka.
Tak. A teď bychom se měli objevit na vesmírné lodi, což je právě jedna z těch drobností, kterou se Starbound liší od ostatních her, protože jste v podstatě uvízli tady ve své vesmírné lodi, které došlo palivo, jste blízko jakési planety nebo měsíce u nějaké planety, a na kterou se teleportujete, a tam pak probíhá to dobrodružství, kde těžíte, stavíte, kraftíte a všechny takové ty věci, které znáte. A až získáte dostatek paliva, tak se můžete přesunout jinam v solárním systému, případně i v galaxii, protože tady opravdu můžete cestovat touhle vesmírnou lodí na jiné planety. Takže to je takový, už když si všimnete, tak třeba právě Terraria má při instalaci pár desítek megabajtů, myslím, že, a tohle mělo snad 1,3 giga, takže toho, těch dat, toho obsahu, tam je podstatně víc. Dostali jsme quest. Takže země byla roztrhána na cucky. A my hledáme nový domov už nějakou tu chvíli. Konečně. Nakonec naší lodi došlo palivo na orbitě nějaké neznámé planety. A dříve, než se vydáme prohledat tuto planetu a najít nějaké palivo, musíme prohledat naši loď a najít manipulátor hmoty. Takže pojďme na to. Manipulátor hmoty je zde. Ano, a je zde i několik dalších věcí. Manipulátor hmoty, to je váš základní, v podstatě jaký těžařský nástroj. Tak, máme tu baterku, máme tu louče, máme tu nějaké kukuřičná semena, tu máme. Pak tu máme obilná semena. A máme tu dvouruční meč. Jo, tady vezmeme. Tak. Quest jsme splnili a získali jsme tedy manipulátor hmoty. Tak to přijmeme. A je čas prohledat planetu pro nějaké to palivo. Abychom přežili tam dole, budeme potřebovat nějaké nástroje. Abychom mohli postavit ty nástroje, budeme potřebovat klasický crafting table, tedy nějaký ten stůl, u kterého budeme vyrábět všechny ty věci. Takže my použijeme naši loď, abychom se přenesli na planetu, která by měla být pod námi. Sice tady není vidět, což většinou je, ale to je asi jedno. Tak, to je naše loď. Tak, myslím, že si můžeme podívat i... Ano, vidíte, tady můžeme se přesouvat. Jsme teďka tady. Tady máte informace o těch planetách, takže je to biom, je to forest. Level ohrožení je 1. Tady je měsíc, level ohrožení 1. Když zmáčknete pravé tlačítko, tak se přenesete na mapu toho solárního systému. Můžeme si tady kouknout na jiné planety, vidíte, tady je nějaký plynný obr a má měsíce 4 kolem sebe a všechny jsou level 1, takže bychom na ně pak případně mohli jít. A tak dále, tak dále. A když máš mu ještě jedno pravé tlačítko, tak jsme na mapě galaxie. Takže těch míst k prozkoumávání je opravdu hodně. Pojďme ale na planetu, u které jsme zaparkovali. Tak trochu asi nedobrovolně. Pojďme se přenést dolů. Tak. Aha, přenesli jsme se a objevili jsme se přímo u truhly. A tohle to je... Au. No, to je krásné. Tyhle předměty občas, nebo tyhle ty jakoby truhly, nebo něco takového, nějaké bedínky, nebo něco. A občas na ně narazíte a... Tuhle, kterou jsem sebral zrovna, většinou obsahují nějaké buffy krátkodobé, takže třeba buď to budete dělat to, co jsem teďka dělal já, ať už to bylo cokoliv, nebo jsem narazil na takový buff, po kterém svítíte, záříte, to je podobné s Terrarii, kdy prostě vyzařujete světlo a nepotřebujete třeba louče tak často a tak dále. Těch buffů je určitě spousta. Pak jsme tady našli truhlu, takže zmáčkneme E, podíváme se do ní a našli jsme v ní co tak to je, nějaké
kladivo, vypadá to jako sekera, píše, že to je kladivo a je to krapihemer, to znamená jako kladivo na prd. Je to asi rozbité, už takové zrzlé to vypadá. Tak, to je sice fajn, ale nám jde třeba taky hlavně o tu truhlu, tu si vezmeme, protože tu si pak budeme moct dát do nějakého toho obydlí, které si postavíme. Tak víte, že jsme se tady objevili tady takové červená země. Můžeme si tady vzít ty rajčata? Ano, můžeme, máme tady nějaké jídlo. Skvělé. Musíte jíst, protože máte hlad. Altem si vyjedete tuhle lištičku, která vám ukazuje, jak jste na tom sídlem. A další truhla. No to je krásné. A tady je stán. A mám taky pocit, že jsme na někoho narazili. Co jsme našli? Našli jsme silver ore. Hnedka takhle ze začátku. A našli jsme modré barvivo. To se nám sice zatím nehodí. Ale pozor, tady je nějaká potvora mimozemská. Radši si vezmeme svůj meč. Některé jsou agresivní, jiné ne. Pojďme to otestovat. Ahoj, seš agresivní? Au, seš. Šmejde. Zemři. Tak, výborně. Aha, tady je nějaký nápis, který říká, řekli, že se vrátí. Mhm. Máme stan, do něj si můžeme lehnout. A jak vidíte, tak nás to léčí, tady ty pluska od toho odlítávají. Máme tu barel s ohněm, máme tu židličku, takže si můžeme sednout a dívat se na to jezírko. Ne, ten barel s ohněm je důležité, vůbec ohně je důležitý, protože jakmile padne noc, tak je trochu zima a vám začíná být chladno. A pokud se třeba nacházíte pod zemí, čím hlouběji se nacházíte, tím větší chladno vám je. A když padne ještě noc, tak to začne být trošku neúnosné a můžete zmrznout. Takže pozor, držte si oheň blízko. Tak, my ale začneme tak, jak se má. Potřebujeme tedy udělat nějaký ten crafting table. Takže si pojďme pokácet nějaké stromy. To trvá neuvěřitelně dlouho s tímhle manipulátorem hmoty. Takže prostě musíme čekat a držet levé tlačítko. A držet. A pořád držet. Konečně. Jak vám asi došlo, je vhodné si hnedka, nebo spíš co nejdřív, tady si vezmeme ještě rajči nějaký, co nejdřív postavit tedy ten crafting table, abychom si mohli postavit nástroje. Ty jsou daleko efektivnější při těžbě. Ať už dřeva, nebo nějaké ty horniny, kamene, hlíny a tak dále, tak dále. Takže já myslím, že tohle to můžeme považovat už v klidu za naší základnu. Navíc je blízko toho místa, kde se objevíme, když se teleportujeme z lodi, což je více než příhodné. Tak, C-čkem si otevřeme naše základní možnosti stavby kraftění. Tak. A my potřebujeme udělat prvé nějaké, tady si můžete když tak zaškrtnout, aby se vám zobrazovaly věci pouze, na které máte dostupné suroviny. Když to odkliknu, tak vidíte ty šedlé věci, na které suroviny nemám. Takže je tady crafting table a vidíte, že potřebuju 35 wood planks, tedy nějakých prken dřevěných. Takže můžeme si tady udělat prkna. Dostanu 3 za jeden to dřevo nespracované. Takže si pojďme postavit. Já jich potřebuju 12. Tak. A mělo by to být hotové? Ano, skvělé, máme crafting table, ten si můžeme takhle postavit. Zavřeme to. A, quest zhotoven. Skvěle, zhotoven, no. Takže ano, máme tady crafting table. Máme nový quest. Touhle chvílí už nejspíš začínáte být hladový. Jídlo může být nalezeno na mnoha místech. Ale v podstatě takovým základem, jak získat jídlo, je lov. Takže získejte vetřelčí maso zabíjením monster pomocí vašeho luku. A uvařte ho na ohništi. Takže my se musíme teďka jednak postavíme se crafting table. Ten dáme třeba sem. Tak. A Ečkem si ho otevřeme.
Co potřebujeme? Potřebujeme luk, takže si dáme zbraně, odklikneme si tohle. A nic tady nemáme. Zajímavé. Nevadí, napíšeme si tedy bow, jako luk, hunting bow, skvěle. Potřebujeme 10 surového dřeva a plant fiber. Plant fiber jsou takové liány, pojďme si tedy ještě, jo. Než se vydám, tak si prvé udělám nějaké nástroje, tedy ze začátku kamenné, pak si můžu udělat měděné, železné a tak dále, stříbrné, zlaté. Jako v terárii. Hrál tedy terárii, má značnou výhodu před nováčky v této hře, i když je zde docela dost odlišností. Tak, natěžíme si nějaké kamení tady a uděláme si kamenné nástroje, protože s nimi to bude daleko rychleji. Tak, můžu už tedy udělat třeba pik. No, jak se zdá, tak asi v klidu nahrávat nemůžu, buď mě zazvoní telefon, nebo vyruší někdo u dveří, a nebo ta hra rovnou spadne, protože je to beta verze, takže paráda. Naštěstí se to tak nějak uložilo, bohužel ne předtím, než jsem stihl pokácet strom, i když vlastně jo, protože mám dřevo, ale ten strom tu pořád je. Což je jakési divné, ale je tu... Mám to kamení? Nemám to kamení, že? Inventář nemám, takže bude muset znova natěžit kamení, což je úplná paráda. No, takže potřebujeme si vyrobit tedy nástroje kamene. Doufám, že mi to spadne ještě jednou. Pokud jo, tak asi vyhodím něco z okna. Tahle hra má docela problém přepínání ze hry do Windows, protože mi to okamžitě ničí full screen, takže si ho musím zapínat, je to otrava. Je to pitomá beta verze. Takže pick X. Potřebuji wood planks. Znovu potřebuji nějaký wood planks a potřebuji ještě teda takže napíšeme planks. Tak, nějaké si vyrobíme. Tak, a ještě nějaké pro jistotu. A teď napíšeme pickaxe a můžeme vyrobit krumpáč a dáme si ho tedy. Máme ho tady už, dáme si ho sem. Truhlu dáme zatím sem, jídlo si necháme tady. Já už mám takový tady organizační pořádek hotový, jak jsem to chvíli hrál, takže už jsem zvyklý na určité rozmístění věcí na klávesách. Pojďme si natěžit ještě nějaké kamení. Jak si můžete všimnout, tak netěžíte pouze jeden blok. Těžíte v podstatě maximálně 9. Pokud chcete těžit jeden, tak musíte podržet shift a pak těžíte takhle jeden. No, ale my chceme všechny. Tak. To by mohlo pro začátek stačit. Super. My si půjdeme udělat sekeru. Takže stone axe. Skvěle. A to je víceméně tak všechno, co potřebujeme. Uvidíte, jak se to kácí daleko rychleji, ty stromy. Šup, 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 šup. A je to. To je celá rychlovka vůči tomu manipulátoru hmoty. Tak, pozbíráme dřevo. Tamhle je spousta potvor nějakých, tak se radši nebudeme příliš přibližovat. I když oni se tak nějak přibližují k nám. Tak, tohle jsou ty liány, o kterých jsem mluvil. Z nich padnou takovéhle ty plant fiber. A my je pak využijeme na stavbu... Co to vlastně chceme stavět? A, luk, už vím. Už vím. A já potřebuju nějakou hlínu, abych si vždycky mohl udělat nějakou rampu. Tak pojďme se tady zabojovat. Zabijeme je. Tak. Jestli jste si všimli, nebo aspoň slyšeli taky to cinkání, tak to z nich padají takzvané pixely. Což je tady ta měna. A tu pak můžete, s tou pak můžete obchodovat. Tady s různými obchodníky, na které narazíte.
případně vám takový pocit slouží k zařízení na vaší lodi, což je 3D tiskárna, díky které si pak můžete vytisknout v podstatě, co chcete. Tak, my si tady ještě vezmeme tohle. Ta 3D tiskárna, pokud jsem to dobře pochopil, slouží tak, že vy vezmete nějaký objekt, ten naskenujete v 3D tiskárně. Ten objekt tedy zmizí, ale máte jakoby jeho plánek v 3D tiskárně a poté můžete ho tisknout pomocí těch pixelů, jak je libo. Takže, tady si dáme nějaké louče. A pokácíme si ještě nějaké tady ty liány, protože budeme potřebovat, tam už se nedostaneme. Základní stavební blok je vlastně 2x2, když podržíte shift, změní se na jednotlivý tady jeden bloček, což je daleko vhodnější než plýtvat všechny. Tak, koukám, že tady je docela nějaká party, tak nebudeme rušit a půjdeme si natěžit nějakou měď. Hej to, je to hnědé, to je měď. Pode mnou to černé je uhlí a tady ten jeden bloček, to je železo. Tak. Všimně si teda, je škoda jenom, že těžíme ve 3x3, takhle, a ta postava má vlastně na výšku na 4 pixely. Takže musíte těžit ještě jeden řádek nahoru, pokud se chcete dostat takhle do nějaké chodby, kterou si natěžíte. No, to je takové trošku nepraktické, no. Tady je stromů. Minule jsem se objevil na planetě, kde nebyl hodně dlouho žádný strom. Furt jsem jenom chodil, všude samé houby, žádný strom, pak jsem narazil na strom. A pak jsem narazil na dungeon, což bylo nějaká věznice, což bylo taky zajímavé. Ano, jsou tady dungeony, můžete prozkoumávat. Tady je taková jakási skřínka, krabička, kterou když po ní máchnete mečem, tak z ní vypadnou pixely. Tak, tady si to osvětlíme, ať vidíme, co nás tady čeká. Myslím, že to je ta jeskyně, ne, je to jiná jeskyně. Ta je docela hluboká, pojďme se podívat dolů. Pojďme to prozkoumat. Je dobré ze začátku si tady prozkoumat takhle ten povrch. Pro případné vstupy do jeskyní, než se třeba pouštět do kopání nějaké šachty. Jo, a my si rovnou, když už jsme v tom, pořád mačkám escape. Když už jsem v tom, tak si udělám nějaké tady ty bandages a uděláme si jich 10. Tak, přesuneme si je na osmičku, tohle si dáme sem, takhle. A ta jedna, myslím, že vám doplní 4 dílky, buď to 3 nebo 4, teď si nejsem jistý, myslím, že 4, ale občas jsem viděl, že to dělá jenom 3, tak 4, myslím, že no. Co pak máme? Tady jsme trochu spadli. Vidíte, že je dobré, jak můžeme pomocí toho manipulátoru muty dávat ty louče až třeba takhle daleko, což je docela fajn. Tady jsme narazili, myslím, že na zlato. Jsme poměrně hluboko. A došly nám louče, takže si musíme vyrobit nějaké další. A nemůžeme, protože nemáme uhlí. Je to zlato, ne? Ne, to je měď. Škoda. Už jsem si říkal, že takhle nějak brzo je tady zlato. Tak si to tady takhle natěžíme. Potřebujeme uhlí, abychom si mohli postavit nějaké louče. A tak vytěžíme i ten zbytek tady. Ať to máme všechno. Vezmeme i to železo. Sice to možná bude trvat trošku díl s tímhle, nebude, dobře. Tak, uhlí je tamhle sice, ale já se chci prokopat trošku jinak. Ale proč jsem přepl? Tak, prokopeme se tudy.
prokopeme, spíš si takhle natěžíme a půjdeme asi takhle dolů. Protože skrz hlínu je to snažší než skrz ten kámen. Tak, to je myslím, že všechno, co tam bylo. Tady mám ještě jeden kousek. A kolikrát se ani nevyplatí takhle se zastavovat kvůli jednomu kousku, i když v případě, že to je železo. Aha. Proč to nemůžu? Možná jsem daleko příliš. Ne, on to bude asi tím, že tady je tohle, že to drží. Jo, to je ono. Tak, už jsme pěkně hladoví, tak si tady dáme rajče. Jo, to můžeme zasadit. Aha, to nemůžeme sníst. Uhuhu, takže my musíme jít rychle něco nalovit. Jinak tohle video bude docela trapas. Tady nám spadla nějaká potvora. Zemři. Tak. Jak? Tak, takhle vyskáčeme, to je paráda. A musíme si jít rychle vyrobit ten luk tedy. Tady nějaká další talonsta, jo, to je přesně ten buff, o kterém jsem mluvil, že vám to dá. Tak. Jsou to teda příšerný zvířata, vypadají opravdu mimozemsky, ale zvukově jsou více než pozemské. Koně a ovce a tohle jsou zrovna nějaké ovce. A získali jsme maso. Výborně. Maso získáte vždycky, myslím, že pomocí toho luku. Jo, vždycky, tedy když použijete luk na zabití potvory, tak získáte z ní maso. Pokud použijete meč, tak ta šance tam je, ale není příliš velká. Tak, tohle si tedy můžu dát dopryč. Můžu uvařit? Tady, můžu. Takže si tady vezmeme syrové maso a uvaříme si ho a máme tady steak. A quest kompletní, aniž bychom museli zabít někoho. Teda pomocí luku, my jsme jich zabili hodně. A dostali jsme tady to jedno maso. Tak, a teďka musíme postavit pec. Další klasické zařízení pro tvorbu věcí. Tohle si chci dát pryč. Železo, protože si vyrobíme louče nějaké, nám chybí. Tak. Takhle jí bude stačit. Altem se podíváme, jak jsme na tom s jídlem, blbě, takže si sníme tady steak. A budeme si muset jít něco nalovit, protože ještě si tady pokácíme tenhle velký strom, ten mě láká. Protože nemáme jídlo a nechceme umřít hlady. Tady bylo nějaké to zvíře, že ano? Myslím, že to se teda ten luk je o hodně slabší než váš meč. A je to trošku obtížnější zabít to zvíře pomocí pomocí luku. Takže mám takový pocit, že se teda obejít pomocí toho, že zabijete, že ho prvé hodně, že ho prvé hodně zraníte pomocí meče a pak dorazíte pomocí luku. Takže co máme? Uhlí. Paráda. Kde mám zbytek uhlí? Nemám, já jsem všechno použil na... Máme baterku zelenou. Máme modrou a zelenou. Paráda. A máme to je světlice. A máme zelený steampack. Steampacky jsou v podstatě takové buffy, které vám dají různé bonusy. Jsi agresivní? Tyhle nejsou agresivní. Jo, ale my potřebujeme jídlo. Takže takhle jsme ho zranili a takhle dorazíme. Dorazili jsme a nic z ní nepadlo. Tak možná z těhle to nepadá, anebo ta šance opravdu není stoprocentní. Vezmeme si truhlu. A vidíte, už se stmívá a tady ukazatel teploty. Začíná to klesat trošku. Je to jak v Sims, kdy vám ty šipky ukazují, jestli to klesá nebo stoupá. V současné chvíli mi to klesá a začíná mi být trochu zima. Tady si dáme teda nějakou louč, ať vidíme. A my si teda tady pokusíme zabít tohohle
toho. Musíte natáhnout, prvé podržet levé míšítko a natáhnout. Au. No, tak jsem ho zabil, ani jsem to nechtěl. Myslel jsem, že to ještě přežije ten jeden. A tady jsou další nějaké potvory. Nach mě bejt, já chci jenom tvoje... jídlo. Tvoje jídlo, tvoje maso. Proč ho to nezabilo? Vezmeme si tady obvaz. Ještě ho zraníme trochu. Vedle mé lukostřelecké schopnosti jsou strašné. Au. Zemři. Ah. Máme maso. Super. Sice jsme u toho málem zemřeli, ale... ještě tady toho jednoho parchanta. Tak, ještě jeden zásah. A maso není. Takže ten drop není stoprocentní. Ta šance, jestli vám to spadne nebo ne. Což je dobré vědět. Asi dáme louč. Nic tam není. Tady je ale truhla. Co pak v ní máme? Nějaký Pulse Jump Blueprint. Blueprint je v podstatě jakoby schéma, jaký návod, jak to vypadá. A tohle z toho odemkne Pulse Jump Crafting návod. Zajímavé. Takovému pokročilejšímu jsem se ještě nedostal. Takže si vezmeme truhlu, to vypadá hezky. Ještě přesně nevím, co všechny tyhle věci znamenají. Ty blueprinty, schémata a takové, ale ty další věci. Tak, trošku nám začíná být zima. A... tady spadl nějaký... nějaká potvora s nosále. S takovým... proč to trvalo tak dlouho? Já jsem asi furt hejbal tou myší a... no jo, tak... zabijem ho! Zabili jsme ho. A máme z něj maso, skvělé. Tak, tohle je měď, že... nemůže být zlato takhle na povrchu. Jo, je to měď. Tak, nevadí. Pojďme se vrátit trochu zpátky. Hop, hop, hop. Tady si po... ah, to nebudem kácet. Bychom museli to... to by spadlo určitě dolů a museli bychom zpátky. Ještě pokácíme tohle, abychom měli nějaké dřevo. Postavíme si totiž... nějaké obydlí se střechou aspoň a s... zdi tam budou, aby nás to chránilo. Ten stan je sice fajn, ale nevydrží nám to. Nějaká další potvora. Tak to ne. Ta je pěkně agresivní. Au. Wow. To nás málem dostalo. Radši se nebudeme vracet, i když on už byl poměrně mrtvej. Tak se ještě vyléčíme. Tady si dáme louče, abychom viděli třeba, co se blíží. A dáme si ji i na druhou stranu. A ta hudba se hezky stíší. takže my potřebujeme co? My potřebujeme si uvařit jídlo. A potřebujeme... tady vidíte, že nám to pěkně stoupá, jak se tady ohřeme u ohně. A potřebujeme si postavit tu pec, furnace. To postavíme pomocí... musíme mít campfire, což nemáme, takže si ho tady postavíme. A teď už můžeme tady stone furnace. A já jsem na to klikl z nějakého záhadného důvodu dvakrát. A máme další úkol získat železo, což bude poměrně snadné, protože ho máme. Neklikl jsem na to dvakrát, tak proč to ukázalo, že mám dvě peci, no nevím. Tak, dáme pec a v ní můžeme tu surovou rudu přetavit na hezké úhledné cihličky, což děláme tady s železem. A tím splníme další quest okamžitě. Tak, ano, skvělé, dostali jsme železo a... další quest je následující. Vaše lodní motory ještě nejsou dostatečně silné, aby vás vzali za Alpha Sektor.
postavte takové zařízení pro nouzový signál a možná budete schopni dosáhnout kontaktu s nějakou větší lodí. Ale nejdřív si dejte pozor, že jste připraveni na všechno, co by mohlo přijít. Takže my tenhle quest zatím ještě plnit asi nebudeme, stejně nevím, co to je. Distress Beacon, ani nevím, jak se to dělá, to se budu muset podívat, ale rozhodně takhle amatérsky se na to nebudem připravovat, budem potřebovat trochu víc. Jsem hladový, tak si s ním Snake State. Bum, bum, bum. Tak, trošku si ještě tady zavážu a já myslím, že to je pro první video ze hry Starbound všechno. A my jsme si ukázali takové nějaké základy, co všechno je dobré udělat ze začátku, co všechno vás čeká v prvních desítkách minut téhle hry. A já určitě budu pokračovat ve videích ze Starbound a přinesu vám další dobrodružství, možná pokud nebudu línej a přečtu si o tom něco, tak bych mohl dokonce se dostat třeba i k nějakému tomu bossovi a mohl bych třeba časem, ale tak víme, jak to dopadlo v Terrárii, že po nějakém 10. videu konečně první boss, 11. To vás čeká, spoilery, sakra, pardon. Takže to možná bude nějaké trošku pomalejší, než třeba u jiných youtuberů, no uvidíme. Jak nás to bude bavit, zatím si tady postavím takhle nějaké obydlí. Bum, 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 bum. A bum. Aha, tam nemůžu, protože tam já jsem to celý na to jedno. Tak jo, super. Díky, že jste sledovali moje video. Děkuji vám za pozornost a těším se na příště. Tak čau.